Čau čau, zdravím vás GameMaxu, našeho prvního videa na World of Tanks. Čau, dnes si budeme povídat o tanku první linie, což je T1 Chungdam. A poté si povíme něco o ruském tanku první linie, což je MS-1. Tohle je americký tank. Jak víte, tak toto, pokud jste rychlý čtenář, tak tohle je výzkum. Tam, když máte tank a dáte výzkum, tak za určité zkušenosti, tady to jsou zkušenosti, za určité zkušenosti si můžete vyzkoumat a poté koupit různá děla, rádia a je jasné, když si něco koupíte a vyzkoumáte, že jste o něco lepší. Ano, to je na maximum, je to i elitní, takže myslím, že můžeme se vrhnout na tu bitvu. No, vrhnout se rovnou na bitvu. Tohle je naše první video, tak jsme zvědaví, jak to dopadne. Ano. Ale ne první bitva, to určitě ne. To ne, tady Mazalek už je 7, už to hraje dlouho. Půl roku, tak. Máme tady návštěvu, máme tady takové zvíře, který na nás pořád kouká. Jmenuje se Bison, dá jsem mu takovou přezdívku teda. Jinak je to Borek, můj pes. A on se tady kouká s náma na počítač. Jo. No jo. Takže, už nás to přitráplo. Už nás to. Dej to trošičku nahlas, ať to ostatní slyší. A teď? Vrhněte si na bitvu! Tohleto mimochodem hraje Mazalik, já budu hrát až s Ruskem. Ano. Takže abyste věděli, jaká já jsem lama a on je takový profesionál, tak proto jsem vám to řekl. No to nemusí být. Mimochodem, když takhle slítnete z kopce, tak vám to ubere životy. Jako jemu. To bylo kousek. Už po nás střílí. Mimochodem, tohle je lehký tank. To, co teď mám, to je lehký tank. A je to tank, který je rychlý, ale málo ubírá. Poté je střední tank. Ten je střední, ten je docela rychlý a víc ubírá, ale méně rychlý. Lehkým tankům se říká scout. Jakoby... Vidíte to prostě. Až já budu hrát za toho ruského, tak to vůbec ode mě nemůžete moc čekat. To absolutně, na to můžete rovnou zapomenout. Já mám taky vlastní účet, tohle teda na jeho účtu. A mimochodem naše přezdívky, jak už jste si mohli všimnout, je Mazalik a Dave. Takže... Tak. Takže tohle jsem zlamil. No, tak si dáme třeba 2 bitvy americký a 2 bitvy ruský. Ano, takže teď si dáme ruský. Teď si dáme za Rusáky. Potom do komentářů, když tak napište, kdo je podle vás větší lama. Jo, tak to už rovnou můžete napsat, že já, jako. Tak. Nemusí, co když? Tak teďka hraju já. Takže jsem zvědavý, jak to dopadne. Ale moc si od toho neslibuju. Když tak potom příští díly, napište si, my vám na konci ukážeme garáž. Myslím, že tak po 5., 6. dílu vám ukážeme garáž a vy si můžete říct, co chcete na video. Mimochodem dneska by mohlo být ještě díl z Mafie 1 z jízdy, protože jízdu máme velmi rádi. Oba dva. Možná. To se uvidí.
Tak jak můžete vidět, tak začínám hrát zase já. To je celkem smutné. Mě to vůbec není počívat. Já jsem fakt lama. Dává na hlavu. Se nemůžu soustředit. Se nemůžu soustředit. Byl přestáň, ale fakt. To je pako. Vidíte to, on mě takhle schválně teďka určitě takhle škádí, abych to poslal. Ne, fakt. No. Já chci ukázat, jaká jsi lama ty, a ne já. No, když tak můžete říct, kde je lama. Do komentářů můžete... Stůj. Tak to nevidím ještě. Ještě nevidím. Jdeme. Mimochodem, když úplně začínáte, možná příští díl bude výcvik. Příští díl bude možná výcvik a ve výcviku vás vlastně učí bitvu, ale není to přesné. Tam se ty cíle nehejbají, nestřílí po vás. No tak, ten poslední se hejbe, ale nestřílí po vás. Kam to jedeš? Tě zabijou. Čekám rozkaz. Tady končíme. No, tak byste měli trochu napsat, kdo je tady lama. Dámy a pánové. Tak co dáme si ještě jednu bitvu za americké a za ještě jednu bitvu za ruské? Ano. Tak, aby jsme si napravili svoje pověsti. Abyste si nemysleli, že jsme takový lamy. Ano. Tak vám to ukážeme. Oni jsou ještě v bitvě. Oba dva? Jo. Tak. Ještě si něco řekneme o T1. Výdrž je 115. Počkejte. Takže. Já vám něco řeknu o těch lehkých tancích, stíhačích a takhle. Toto je dělostřelectvo. Dělostřelectvo si ukážeme v příštích dílech. Tak jo. Je to dost nudné, už jsem zkoušel, už mám 6. linie dělostřelectvo, 6. linie je tohle, 7., 8., 9., 10., maximálně je tu 10, a my si řekneme, toto je lehký tank, jedničky jsou lehký tank kromě tady. To je střední tank, ale je to pomalý střední tank a dává malou damage. Toho jsem zabil v té bitvě. Když se kouknete, tak M2 Light, toto jsou ty stíhači, teda ne stíhači, lehké tanky. Stíhači jsou dobře, jakoby dávají velkou damage, ale mají malý pancíř. Já vám ukážu 10. linii. Toto je T110E3, potom je úplně stejný tank, akorát, no, pokud budete chtít, tak možná vám udělám videa i z lepších. Už se nám vrátili? Nevrátili. No, vrátila. To je jednička. Takže můžeme si dát bitvu. Toto je potom, když vyhrajete. Toto je, komu jste něco udělali nebo neudělali. A nebo tady je detekce, pomoc při zničení, poškozené moduly a zranění členové posádky, poškození a nepřítel zničen. Jak víte, tak teď jsem ukazoval na tohle, to je, že jsem vyřadil motor a pas a zničil jsem mu motor. V týmovém skóre, no moc ne,
A teď si uděláme tu druhou bitvu s americkým. Tak jo, tak jdeme na to. Mimochodem, jsme takový začátečníci, takže jako nemůžete si třeba od nás slibovat jako luxusní náhledy a takovéhle věci. Prostě my teprve začínáme, takže intra budou třeba později, ale budeme se snažit. Budeme dělat, co můžeme, budeme se snažit hodně natáčet, protože jsme přeci začátečníci a začátečníci to mají vždycky těžký. Ano. I když to hraju rok, tak jsem docela začátečník. Pokročilej je, když je 8. linie. A já jsem teďka nemluvil o World of Tanks, já jsem mluvil o YouTube. A natáčení videí. Ano. Tak a jdeme na bitvu. Mimochodem. Toto je malinovka, pokud jste si všimli. To jsem přesně chtěl říct. Takže tohle je. Tady jsou vlastně na to, co koukám, jsou bunkry a tak, ale do toho nelezte. Do těch baráků napůl zničených nelezte. Moc se omlouvám, to byl můj mobil. Je vybitný. Já nevím, jestli to tady posluchači slyšeli. Ani. No nic. Když vidíte minimapu, což je v pravém dolním rohu obrazovky, tak tam jsou 2 nepřátelské tanky. Já na ně nevidím, protože mám dost slabé rádio. Teď to chvilku bude nudný. Možná to střihnu, ale možná i ne. Ne, to nestřihnu. Mimochodem už jsme se naučili stříhat videa a dělat intra a tak dále. Ano. Mimochodem podporujeme 2 velmi dobré programy. Windows Movie Maker a jak se jmenuje ten druhý? Já mám konverter. A ne, to je jenom na konverzování, ale jo, to ten druhý. Jak se to jmenuje? To je jedno, prosím tě. Jak se v tom upravuje videa? No jo, já vím co, to je jedno. Takže konečně jsem vyjel na tento kopec. Tento kopec, tady se taky bojuje, ale je to dobré, že můžete, pokud vyhrajete bitvu o tento kopec, tak možná ji máte vyhráno, protože můžete nepřítele, oni jsou tady, můžete nepřítele ze zadu na jeho... Ze zadu bez dvojsmyslu, prosím vás. Můžete ho ze zadu napadnout. Ty prase. Ty ho budeš napadat ze zadu? Tak tě mě učili, že nemáš nikoho znásilňovat. Jsi prasa. Už nemáš slov, co? No jo, no. Sakra, kde jsou? Ty to zabili tu médium. Pojď, Lotero, objev je. Šup, dělej. Makej. Ach jo, to asi projedem. Jsme 3. Takže blázen, protože jsi takový skále. Ty jsi fakt blázen. Pokud byste to zkusili s jiným tankem, tak byste to asi nepřežili. Ať se vybije. Mimochodem, napište nám taky do komentářů, kdo je větší lama, a to už říkám moc, a co byste chtěli, aby jsme natáčeli za hry. Ano. Třeba máme spoustu her, takže a kdybyste chtěli něco podobného, jako je World of Tanks, třeba jako World of Warplanes, nebo jak se jmenuje to třetí. War Thunder. Jo, War Thunder. Tak. Takže jak vidíte, tak tohle jsme prohráli, ale já přežil. Vyhrajete 2 způsoby, že buď obsadíte základnu, nebo zabijete všechna nepřátelská vozidla. Jo.
Tak teďka si dáme zase toho ruskýho. Ano. Protože ten ruský je můj oblíbený. Ale stejně si ho dáme. Bitva. Já tomu ruskýmu říkám malý hajzlík. Slušně řečeno. No to je fakt slušný. To je slušný. To je slušně jako tvoje babička, viď? Cože? Moje babička je slušná. No právě. No právě. Tvoje babička je slušná, ona je to slušně jako tvoje babička. Takže za 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nashledanou. Ne, dělám si srandu. Pokračujeme v bitvě přeci. Jedeme. Akorát se mi zdá, že tenhle tank je až moc pomalej. Tuhletu mapu úplně nenávidím. Jedeme. No co je? Si jeď. Já si jedu. Já si jedu 20, krásně 19, 21. Já si jedu. Jedeme bomby. Já si jedu, já se flákám. Pane bože, tohle je nezáživný. Ale taky celkem dobře účinný, protože tady můžeme mít pěkně všechny oběd. Pokud tady nebude žádný problém. Ale je tu problém. Je to problém, už jsem nalezl problém. Ale za chvilku bude po něm. Ještě 3 životky. Jo, už tady žádný problém není. Možná. Nej problém. Mám tady totiž kamaráda. Teďka si ukážeme asi obsazování základem. No ty vole! Já ti to říkal. Padáme odsud, tady už nemůžeme zůstat. Dámy a pánové, tak tam nějaký problém byl. S tou jeho T1, že ano? S tou jeho hnusnou T1. Ano. A ta moje hnusná T1 zabila tu tvoji hnusnou MS1. Takže dámy a pánové, já se s vámi loučím. A Mazalik taky asi. A čau, čau, čau.